Takže dobrý den. Dnes budeme dělat challenge frťaná oleje. No a my si trošku uděláme krok napřed a budeme mít trošku většího frťaná oleje. Nevím, jak jsem mu říkal. No není paňák, ne? Nevím. To je Baileys, sklenička. No to je. Bylo to jedno. No, tak. Slunečníkový olej. Jo. Já se pak pobleju. Ne, tolik. Ty mě chceš zabít. Dobrý, je to frťané, dali jsme si to plný. To smrdí jak ryby. Jo. Jo. Jak rybina. A do podnička. Tak jo, dobré. Ne, to je trapný. Nemůžeme zklamat diváky. Máme asi hodně diváků. Zatím jo. Jdeš taky potom. Blízký bod. Dneska teda. Poloviny plný. Ale já jsem uprostřed. A jestli mě poplně, nebo popliveš. 3, 2, Já to, a fyzicky, stop, dobře. Smůz. Sorry. Zachraň nás. Kdyby to nebylo tak mastný. To je asi účel, ale... Dělej. Musíš nás zachránit. Dělej. Je to ledová příš. Je to milkshake. Vanilkový milkshake z necháče, dělej. Do dna. Já radši nahodovej. Tak já hodový milkshake. Už vím, budu jako Joey. To je jedno. To mi Tak pěl. jde. Dělej. Ne, omastik. Nebo nepečelám blok. Frérka! Tak, dneska taky jenom z poloviny splněno. Frérka to dala. No ty do záběru. Jo. Udělá, takový lovky. Dobrý. No, až budu mlejt, tak mi to půjde dobře, ne? Máme promaštěný žaludky, tak teď můžeme dát všechno. Dobrý. Lajkujte, komentujte a sdílejte.